bude pouze pouze, protože přepustí místo. Petr Máčovi 50 za chvíli vyšlo. Úspěšný základní 93%. Motor je panu první nejvící zpustí zápas.
ještě připomenu výsledky Mostní, Zem Moravy, České Budějovice Přerov v posledním zápase 2-1 základní hrací době. Tentokrát Babka úspěšnější na vůli. Zde mohou po delší době kombinovat s Pukem na holi. Doktor tam vyšermoval kotouč. Ještě Karabáček v rohu. Bojuje tam s Krejčím. Hosté se dostávají ke kotouči, ale vlastní chybnou rozehrávkou se oni připravují. 3-2. Má zblokovaná rána v podání domácích hráčů. Teď je stejná situace na druhé straně. Doktor a první ranu musel spacifikovat i domácí Neužil, takže si připisuje ve druhé minutě první zákrok a oba dva golmani již mají připsanou střelu na svém kontě. Hosté dnes oslabení například do Karla Plášila, přijeli pouze ze 6 beky, uvidíme, zda jim vydrží síly celý zápas. Ve Krpcovi se podařilo protlačit kotouč za modrou čáru, ale dál se s ním nedostala, jen nyní hrají hráči v modrých dresech. Tohle vypadá na zakázané uvolnění, čárový rozhodčí mi dávají za pravdu a hra se přesune Jakubu Neužilovi. Budějovice vystřídali, domácí tuto možnost z důvodu zakázaného uvolnění provést nemohli. Ale ani jim to nemusí vadit, protože se ujmuli kotouče. Mejdl. Chybná rozehrávka. Nicméně domácí se dostali alespoň do středního pásma a mohli tak dostřídat. Teď Žalčík ztratil kotouč. Novák se tam tlačil po levém křídle. Dával do předbrankového prostoru. Tam byl volný Lukáš Endál, ale netrefil úplně přesně. Domácí nahazují do rohu. A ještě drží pásmo. Tady je Starý. Střela těsně vedle levé tyče, přesto Prostějovský jestřábí stále pod kontrolou kotouče. Nahození za branku, to sbírá Starý. A teď tam byl Račuk obehrán hostujícím hráčem. A oba dva týmy tak mohou vystřídat. Teď Prostějov ztratil kotouč v nevýhodné pozici, ale teď možná i díky hlavnímu rozhodčímu tam neměl komu dát jeden z modrých hráčů. A teď ta samá situace i na druhé straně. Teď Mikliš má hodně prostoru a spojnice branky, která zachránila hostujícího brankáře Kváču. Teď je protiútok na druhé straně. Tento kotouč po chvíli Neužil holí. Kachyňa
na poprvé udržel pásmo, na podruhé již ne. A z tohohle plyne pouze zakázané uvolnění, takže dva hráči, kteří již zasedli na domácí střídačku, musí jít zpátky na led. Měl by tam jít Mikliš a ještě Račuk, pokud se nemýlím. Ano, je tomu tak, oba dva hráči již putují na hrací plochu. Z níž se musí poroučet Čáp. Hosté vyhrávají v hazování. Pavlín. Teď trošku odvážně si Pavlín najal až před branku, málem se mu to vyplatilo, ale teď chybí v obraně. Ale tuto situaci nevyužili domácí v podání Ondřeje Mikliše. Protečovaný kotouč do útočného pásma, tam ho sbírá Kolář. Teď chyba. Doktor, ale tuto střelu pokryje neužil, šla pouze do středu branky. Takže po drobných peripetích s časem můžeme znovu vidět hru. Teď tam byla ostrá střela vyrážečkou. Nyní hraje Divíšek. Předává kotouč Vydarenému, ten jej nahazuje za branku. Tady bude první Prostějovský jestřáb. Vydarený teď málem ztratil kotouč před Díškem, tohle mohlo plynout téměř samostatnému nájezdu, ale zkušení hostující bek nakonec zvládnul vyřešit tuto situaci. Žovinec. Hosté nemůžou najet do pásma až teď. Lukáš Endál. Je tam napadám Prokešem. To vypadalo na tvrdý zákrok, ale nakonec se hostující útočník zvedá. Neužil si, zahraje holí po 5 minutách. Teď hosté zvolili agresivní pressing na domácí obranu a ti se tak mohli lépe dostat do útočného pásma po té, co překonali útočníky, ale nevedlo to ani ke střele. Obě dvě mužstva mají zatím problém s rozehrávkou. Žádné z družstev nemá hladké přejítí červené, natož modré čáry. I tentokrát mě to potvrdili domácí jestřáby, přesto se štěstím málem Venkrbec poslal kotouč na svého spoluhráče. Teď Kváča nevěděl, kde má kotouč. Nakonec udržel kus černé pryže před modrou čarou a z tohohle vyhození vyplyne jenom zakázané uvolnění a hra se nám přesune na druhou stranu kluziště. Tentokrát úspěšnější hosté, konkrétně to byl Roman Přikryl, který si připsal úspěšné vazování, tady bude první Zdráhal, a nachází pouze centra hostí, teď tam byl podražený jeden z hráčů, vylučovat se nebude. Teď takové nenápadné háčky tam předvádí jeden z domácích beků. Možná by si to 2 minuty zasloužilo, konkrétně to byl nakonec útočník Lukáš Mejdl, hlavní rozhodčí jsou zatím sticha v tomto zápase. Bude první Vydarený, napadán Starým. A tohle nevypadá na zakázané uvolnění, čárový rozhodčí mi dávají za pravdu. Račuk je atakován hostujícími hráči. Znovu kotouč přebral Račuk, trošku mu utekl. Dává na levé křídlo, ale Starý neprotlačil kotouč až na Kváču. A kotouče se zmocnili hosté.
šance na druhé straně a teď neužil efektním a zároveň efektivním zákrokem vytasil lapačku proti Jakubu Doktorovi. Gilbert prohrává v hazování. Úspěšnější byl Divíšek, teď tam byl Nouza sražen k mantinelu. Hlavní rozhodčí se zatím stále nejali zvednout pravici v tomto zápase. Endál zkoušel to z otočky. Neužil si pokryl pravou tyč. Ani tentokrát se vylučovat nebude, hlavní rozhodčí evidentně chtějí udržet nastavený metr, aby se jim to nevymstilo. I když na poměrně prořídlém stadionu domácích Jestřábů to teď jenom zapištělo. Fanoušci si zahvízdali na hlavní rozhodčí. Teď je série soubojů za brankou. Ještě tam bojuje, myslím, že tam je Gilbert, který právě teď převzal kotouč. Dává na modrou. Střela, která byla zblokována těsně před Neužilem. Ale hosté jsou teď v tlaku, tohle nevypadá na podražení. A rozhodčí mi také dávají za pravdu. Teď může zautočit Nouza, jeden na jednoho. Nepřesná rána. Teď čárový rozhodčí poměrně pozdě zasignalizoval offside, ale myslím si, že domácí fanoušci pískají především na to, že hosté hráli v šesti. A samozřejmě blížší čárový rozhodčí to nemohl vidět, jelikož stál právě na modré čáře, která je i hned u českobudějovské střídačky a zdálnější rozhodčí si nevšiml tohoto provinění. Po delší době se ozývají i hostující fanoušci, kteří dnes dorazili asi v počtu tuctu. A vážili tak riskovat stav českých dálnic tento všední den. Teď nedorozumění v domácí obraně a málem tam vyplynula nebezpečná rána. Tohle vypadalo nepříjemně. Sražení na mantinel, ale i tentokrát hlavní rozhodčí mlčí. Na sražen tam byl konkrétně Martin Heřman. Teď střela backendem a poprvé se hlavní rozhodčí jali zvednout pravou ruku a zasekání na Radka Prokeše si půjde sednout jeden z hostujících hráčů a je to konkrétně hráč číslem 12, Pavel Pícha, který si tak odsedí první trest v tomto utkání. Divíšek vyhrává buly a Prošťovští tak se mohou postavit do svého obrazce, ale tento zblokovaný kotouč nakonec skončil mimo hrací plochu a hazování se bude opakovat. Takže znovu Divíšek, proti němu, pokud se nemýlím, je tam Přikryl. Pardon, tak nakonec Babka. Domácí se ujali kotouče a Nouza může vymýšlet se svými spoluhráči nějakou útočnou akci. Ale střela ohrazila pouze boční konstrukci branky, přesto Divíšek ještě u kotouče. Prostělství drží útočné pásmo, Nouza. Za brankou Divíšek hledá ideální možnost. Střela Čápa, kterou vyrazil patrně Kváča. Ano, takže Kváča si připisuje zákrok, což znamená, že se bude vhazovat v obraném pásmu Českých Budějovic.
Opět Divíšek vyhrává Buly. A teď málem vlastní gol, který si tam připsal Zdeněk Kutlák. Jenom výborný zákrok Kváči teď zabránil pohromně v hostující Svatyni. Teď šance na druhé straně 2-2. Neudržel kotouč, ale doktor tam nebyl pro dorážku. Račuk. Tento domácí centr se ze začátku sezóny začal prosazovat a ze čtvrté lajny se prosadil až do přesilovkové formace a tento vyhozený kotouč ohrozí pouze trenéra domácích, který málem inkasoval tento projektil a vazovat se bude ve středním pásmu, jelikož kotouč byl tečován. Byl úspěšnější Pšenička, který tak přetlačil Jakuba Babku. Teď chyba za branku domácích, ale ještě šance nakonec z toho vyplynula. Myslím, že to byl hráč číslem 56 Martin Beránek, hostující junior s ročníkem 2001, který se tam zjevil sám před brankou, ale tuto chybu Žovince si sám ještě napravil, právě zmiňovaný Žovinec, a nedopustil tak úplně tutovce, ale přesto to byla poměrně dobrá šance v oslabení hostí. Zatímco Neužil nám odklepává poslední vteřiny přesilovky, tak hosté již hrají v plném počtu. Přikryl, nahazoval před branku, nikoho nenašel. Tady je Pícha. Domácí teď chybně odjeli střídat, šance 2-1. A výborný Neužil, který ukryl kotouč před svým betonem a podržel jej tak před brankovou čarou. Opravdu špatné střídání domácího mužstva, kteří teď nabídli 2-1 pro hostující družstvo. Teď by se dalo zhodnotit Buly, že dopadlo nerozhodně, ale kotouč je nakonec na holých domácích jestřábů. Žalčík protečovává kotouč až do útočné třetiny, z tohohle nebude zakázané uvolnění. Pícha musí hrát. Pavlín předává Píchovi. Nejspíš se si předají nazpátek, ano, je tomu tak. Teď pěkné předání kotouče, z čehož plyne 2-1, Endal dostává kotouč, ještě se snažil hledat svého spoluhráče, další šance, ale tentokrát Novákovi utekl kotouč, Endal možná trošku zbytečně hledal obsazeného spoluhráče, tam už opravdu nebyl prostor pro přihrávku, konkrétně jim chtěl adresovat Davida Gilberta, který tak mohl dorážet do poloodkryté branky, ale výborná obranná práce domácího jestřába zapříčinila, že z tohoto protiútoku nic nebylo. Divíšek dává za branku, nachází pouze doktora. Teď se tam protlačil jeden z hostujících hráčů podél koláře. Boj v rohu kluziště, kotouč vybojoval Divíšek. To už mají pod kontrolou hosté, kombinují po pravém křídle. Krásná stahovačka, hráče s číslem 14, ten dává na modrou, střela, ale tu kryje, je Neužil do lapačky. Opravdu pěkná práce Jakuba Babky, který tam teď vymyslel pro svého spoluhráče z obrany prostor pro střelu, ale Neužil měl odkryté hledí a naprosto spolehlivě ukryl tento kotouč do lapačky. I tentokrát na Buly úspěšnější domácí. No a přesto hosté ještě udrželi útočné pásmo, konkrétně Dančišin pod kontrolou kotouče.
Jančišin tam je atakován Miklišem, předává kotouč svému spoluhráči. Teď tam Pavel Novák našel prostor pro střelu, ale byla zblokována. Přesto ještě Beránek se pokouší o nějakou útočnou akci. Atakován Miklišem. Teď Tvrdý Hyt atakoval hostující junior Beránek. Přesto ještě udržel kotouč a jenom takovým baseballovým, dá se říct, pomalejším nadhozem, spíše takovým softballovým ženským, nahodil na Jakuba Neužila, což zapříčinilo vazování v obraném pásmu Prostějova. Beránek teď odvedl skvělou práci a udržel hosty v útočném pásmu. Vidíme, zdali jeho spoluhráči z první formace z této výhody něco vytěží. Vytěžil z toho vyhrané vazování, ovšem pícha byl trošičku zbabělý jít dopředu a pustit tak při případné chybě domácí 2-1, ale přesto domácí se dostali do velké šance. Byl to Lukáš Mejdl, který se tam zjevil sám před kváčou. Zatím oba dva brankáři potvrzují své vynikající statistiky a drží si úspěšnost zákroků na 100% v dnešním utkání. Venkrbec. A u tohoto kotouče bude dříve hostující hráč Pavlin. Přikryl. Teď dva tvrdé hity tam inkasovali hosté. Lukáš Mejdl byl autorem, myslím, že obou dvou těchto trestů a Lukáš Mejdl krom dvou minut inkasuje i osobní trest za nesportovní chování kvůli rozhodčímu, takže 2 minuty napadení a 10 minut osobní trest. Takže Budějovice mají první možnost přesilové hry. Můžou si tak proti domácím Jestřábům vylepšit svoji přesilovkou bilanci, kterou drží lehce nad 14%. Domácí se, jak jsem již avizoval, pohybují lehce pod 79%. Hosté vyhrávají vazování, Pavlin i hned pálí, Venkrbec mu zblokoval střelu, Tomáš Přednička jenom pro úplnost odpíkává trest, to nás ale teď nezajímá, protože se tam protlačil, myslím, že to byl Endal, Novák, který tam střílel z blízkosti na Neužila. A teď jsou již hosté připraveni o útočné pásmo a budou muset znovu zakládat útočnou akci. Prostějovští vystřídali polovinu čtveřice. Teď Pavlin nebyl u mantinelu a domácí se znovu osvobozují. Novák. Gilbert. Dává na pravé křídlo. Tam je Endal. Endal byl obehrán. Teď ještě Babka udržel modrou čáru. Předává Novákovi. Gilbert má prostor s Babkou, Babka vybrusil spoza pravé tyče, ještě tam jeden z hostujících hráčů, myslím, že to byl Endal, se snažil zasunout kotouč poza levé tyče, Neužil drží. Motor se znovu dostává do útočného pásma, Přikryl dává na modrou Píchovi, Prostějov tam má první přesilovkou formaci, doležal. Nepřesná přihrávka, přesto ještě hosté se drží v útočném pásmu, ale tohle vyhození nespracoval hostující pravý křídelník a zatímco domácím odpíkává posledních 20 vteřin oslabení, tak hosté se snaží znovu dostat do pásma, Přikryl, dává na modrou, Pícha, ten doleva, tam je doležal, dobře. Teď je přihrávka do předbrankového prostoru a výborný Jakub Neužil, který teď chytil tuto střelu Václava Karabáčka z mezikruží. Výborný Neužil, teď si ještě jednou můžeme vychutnat tento jeho zákrok, kde doslova slepil lapačku na beton a zamezil to tak prvním gólu v tomto utkání. Jelikož
Domácí jsou již v plném počtu, tak hosté budou muset rychle střílet. Tohle vypadalo na držení, ale píská nakonec až čárový rozhodčí. Teď hlavní je častován hostujícími fanoušky, kteří v tomto nepříjemném počasí zvážili cestu přes celou republiku na sever Moravy, aby podpořili své borce. Novák. Hosté přesto ještě drží útočné pásmo. Se trošku kostrbatě, ale teď se jim to už nepodařilo. Račuk, pěkná přihrávka na slepo, stěžit z toho může starý, tečovaná rána mimo síť. Žalčík dává na modrou, těžká přihrávka, kterou zpracoval, myslím, že to byl Kolář. Tak ne, byl to Krejčí, kterému bych teď křivdil. Odvedl opravdu výbornou práci a jeho spoluhráči jej nepodpořili. Žalčík. 4-2, Račuk. Jste se již snažili, již stačili vrátit a tento kotouč už pokryje Kváča. Nutno, jak jsem zmínil, že hosté častovali rozhodčího, tak zmínit opravdu, že jich zde přijelo, teď pokud správně počítám a vidím, tak 11, pokud se nepletu, jelikož nás sleduje asi spoustu českobudějovických fanoušků, kteří kolikrát probírají jak utkání, tak komentáře na diskuzním fóru, které je taky zdravíme a doufejme, že dnes budete s našimi servisy spokojení. Nouza přebírá kotouč, dává jej na Luňáka. Teď střela Koláře, mimo. Divíšek. Nouza dává na modrou, Kolář znovu pálí. Tentokrát přesně i kotouč tam poskakoval nad hlavou Kláči. Mezitím nám probíhá poslední minuta první třetiny. Doktor to zkoušel efektní zadovkou, ale efektivní nebyla. Přesto ještě domácí je. Ztratili kotouč a tohle je vyloučení. Na trestnou lavici půjde domácí kapitán Matouš Venkrbec, patrně za podražení, kde tam nechal nohu. Nebylo to upřímně úmyslné, ale trestat se to musí. Takže domácí kapitán Matouš Venkrbec již putuje na trestnou lavici a sedne si. Tak nakonec Čáb je tím, který se provinil, pardon, moje chyba. Nicméně nic to nemění na tom, že hlavní rozhodčí vyloučili domácího hráče a hosté mají tak možnost druhé přesilovky v této třetině. Čáb tam opravdu nešikovně nechal nohu, ještě nejzkušenější hráč domácího mužstva Tomáš Divíšek tam byl diskutovat s dvojicí rozhodčích, doležal Pilný. Ale nic nezměnil na jejich verdiktu a Budějovice tak mají možnost překlopit nerozhodné skóre na svoji stranu. Teď Kváča inkasoval střelu přes celé hřiště, za což byl častován domácími fanoušky, aby tento kotouč pustil za svá záda. Té se dostávají na posledních 15 vteřin ještě do útočného pásma. Ještě budou mít možnost ke střele. Pavlin neužil, neudržel kotouč, ale to již vypadá, že z této třetiny je všechno. Také to tak znamená, ani Kváčová rozehrávka již nic nezmění. A v první třetině jsme tady zatím branku neviděli. Co jsme ale viděli, tak ze začátku třetiny plno sporných nerozhodnutí, když to takhle řeknu, protože hlavní rozhodčí nechávali své pravice dole a na konci třetiny začali vylučovat a tento nepravidelný metr, když to tak řeknu, se nelíbí hlavně domácím fanouškům, kterých dnes opravdu není mnoho. Počítal bych tak někde kolem 600 diváků, kteří se zjevili na Prostějovském stadionu. Ale i těchto 600 diváků dokáže vyvinout pořádný tlak na rozhodčího. Takže zhruba za 16 minut se znovu ozveme z prostějovské Jestřábí arény
A doufejme, že ve zbývajících 40 minutách uvidíme nějaké branky. Prozatím zdraví z Prostějovského stadionu Radek Nohavica. Naslyšenou. Autohlaváček zve všechny zákazníky do prostějovského autosalonu Kia na Průbovské ulici naproti Albertu a do dalších dvou poboček v Olomouci a Opavě. Čeká na vás kompletní nabídka modelů, které jsou připravené k předváděcím jízdám. Na vaši návštěvu se těší tým zaměstnanců autohlaváček. Společnost autohlaváček, děkujeme za krásnou předváděcí jízdu. Další
další z našich sponzorů Windmiller Dalešin Mašinéry. Už více jak 145 let jsou naším světem flexibilní obaly. Již několik desetiletí jsme ve vedoucí pozici k jedinečné rozmanitosti našich strojů a systémů pro výrobu a potisk obalů z folií, umělohmotných tkanin i papíru, a to ve více než 140 zemích světa. Za svůj úspěch děkujeme především našim zaměstnancům, kteří s velkým nasazením a kreativitou průběžně rozvíjí naši společnost a ukazují stále znovu, že tradice spojená s inovací přináší pokrok. Společnost, která dominuje českému trhu, tak zároveň výrazně překračuje jeho hranice. V roce 1991 Tipsport vznikl jako lokální společnost s jedinou pobočkou ve středočeském Berouně. Dnes je mezinárodním holdingem s 3000 zaměstnanců, kteří v Česku pracují pro značky Tipsport a Šance a na Slovensku pro značku Tipsport. Sponzory a partnery, jako první a hlavní partner samozřejmě statutární město Prostějov, dále Šance, Olprán, Olomoucký kraj, Windmiller & Dalešin Mašinéry, FCC, Pivovar Litovel, Feramu, Laser Technology, Hroší stavby, ADR Systém, PV Auto Prostějov, Střída Sport, Nutrend, Nutrend World, Pelmy, Sigma Group, PS Plasty, Café Plusko Delikomat, Penam, Vodovody a kanalizace Prostějov, Pneunova, Autocentrum Olomouc, Globus, Česká průmyslová zdravotní pojišťovna, Tipsport, Freška, Autobusová doprava Iris, Obchodní centrum Arkáda, Zlatá brána, Mediální partneři klubu, Prostějovský deník, Prostějovský večerník, Rádio Hana a Rádio Ruby. Všem sponzorům a partnerům děkujeme za jejich podporu.
průběžné výsledky 51. kola. Rýky Říkladno, HC Slavia Praha 1-2, HC Stadion Litoměřice, HC Torax Budva 1-1, SK Trhači Kadaň, HC Zubr Předov 1-4, SK Hradská Slavia Přebíč, VHK Rove Setín 4-0, AZ Rezidovu Havířov, HC Dukla Jihlava 1-0 a HC Slovan Ústí nad Labem, HC Benátky na Vizerou 1-0. Takže dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou z prostějovské Jestřábí arény. My se podíváme na nejzajímavější situace, které se nám zjevily v první třetině. Gól jsme zatím neviděli. Gól jsme zatím neviděli a neuvidíme ho ani teď. Tak první šanci měl Prostějov, tady byla dorážka, poté si tam málem Kutlák srazil vlastní gól, ale Kváča byl připraven v brance Český Budějovic, na druhé straně tam to pěkně zkoušel jeden z hostujících hráčů stahovačkou, ale neužil, také drží na druhé straně a udržel i nerozhodné skóre. Po této střele se výborně aklimatizoval v brance po rozbruslení a oba dva gólmani tak zatím drží stav na nerozhodném kontě 0-0. Druhá třetina nám začne se silovkou Český Budějovic, kteří si ještě zahrají minutu a 17 vteřin proti čtyřem hostům. Společně s Čápem ještě na trestné lavici si posedí Václav Mejdl, protože vypasoval 9 minuty za napadení a nějakým peprným slovíčkem ocenil jednoho z dvojice hlavních rozhodčích a proto se poroučil na 2+10. Takže v první třetině, jak jsem zmiňoval, jsme branku neviděli. Doufejme, že druhá třetina nám nějaký tento gólový projektil za zády minimálně jedno z gólmanů přinese, protože jistě nechceme zažít bezgólové utkání. Co by to bylo za hokej, kdyby to bylo bez gólu. Takže doufejme, že nejsme na fotbale mezi Příbrami a Českými Budějovicemi a dočkáme se nějaký branek. To vypadalo na vysokou hůl, kterou si tam Matouš Ventrbec se tam držel za obličej. Rozhodčí, ačkoliv to měl za 3 metrů, nevylučuje. Poležál. Tady je pícha. Předává Doležalovi, přikryl. Českobudějovci si předávají, Kotouš teď neužil, těsně zasáhl konečkem vyrážečky, teď vytlačil Kotouš mimo svatyni, další rána, pícha, Benkrbec blokoval. Českobudějovci stále drží pásmo, přikryl, pícha, znovu přikryl, bude pálit, nepřesně. Českobudějovičtí tam mají svou první přesilovkou formaci. Od první lajny se liší akorát tím, že v předbrankovém prostoru se místo Pavlina pohybuje Karabáček. Takové nenápadné nahození na pravou tyč, ale neužil si a vykryl. A domácí se dostávají do plného počtu. Přikryl pod kontrolou Kotouče. Je tam napadán Husou. Série soubojů u mantinelu. A Čáp může zaútočit po té, co opustil trestnou lavici. Mikliš. Atakován hráčem se stejným číslem, který právě teď přebírá Kotouč. Novák. Teď mu tam stopku vystavil svým pozadím jeden z domácích hráčů. My se ale soustředíme na tuto střelu, kterou málem dorážel Endal, ale nakonec netrefil Kotouč. A to se Endal zmocňuje Kotouče. Novák. A tady dřív bude Mikliš. No ale Mikliš předal pouze na Nováka, ale ten nespracoval tento kákavý Kotouč. Žalčík, Račuk. No a Prostějovský si
přesně rozehráli. Vydarený teď odevzdal kotouč soupeři. Série soubojů v rohu kluziště a Vydarený se ujímá kotouče. A teď krásným takovým házenkářským chytem teď Husa zachránil pásmo, Prostějovský odcházejí střídat. Ale nevypadá to na nějaký mohutný pressing, Budějovice mají prostor na rozehrávku a jejich čtvrtá lajna může zautočit. Teď ale chyba a Vydarený ještě štěstí, že neodjel úplně střídat, ale přesto nestihl do brusly Tomáše Divíška. Teď velká chyba při střídání Českých Budějovic. Šance na druhé straně. Vydarený na poslední chvíli se tam otočil a Divíškovi zamezil možnost samostatného nájezdu, možná i dva na nikoho. A Divíšek tak musí svou střelu pouze do brankové konstrukce. Tohle bude zakázané uvolnění. A hra se nám přesune na druhou stranu hřiště. A my se podíváme na opakovaný záznam Divíškovy střely. Ještě jednou vidíme chybu ve střídání. Českobudějovští už najížděli do útočného pásma. Jediný, kdo tam zůstal jako sám držák v poli, byl Vydarený. Divíšek tak tedy musel střílet a nastřelil pouze brankovou konstrukci. Boli vyhrávají hosté. A blokovaná rána, která končí neužilové výstroji. A ten ji sráží do ochranné sítě. Vazovat se bude v útočném pásmu Českých Budějovic. V první třetině byli aktivnější, co se týče zaměstnávání golmanů, hosté, kteří ze 17 pokusů protlačili 13 na Jakuba Neužila. To domácí byli o poznání střelecky aktivnější, ale z 21 pokusů pouze 10 mířilo na hostujícího Kváču. Opět Babka vyhrává v hazování a hosté tak potvrzují vynikající statistiku z první třetiny, kde z 25 Buly vyhráli celých 18. Otečovaný kotouč do středního pásma, tady je Luňák, ale nerozehrál úplně přesně, Babka, Čáp se tam teď chytnul za obličej, vylučovat se nebude, já ani si nemyslím, že by se mělo, ale nevypadalo na nějaký tvrdý zákrok. Prokeš ztrácí kotouč, teď je Doktor, tam byl na dvakrát atakován u mantinelu, ještě se tak vyčítavě podíval právě jednomu z pruhovaných mužů se oranžovou nášivkou na ramenou. Teď je výborná akce hostí, kteří to až překombinovali. Teď tam byl sám před brankou jeden z hostujících hráčů, ale nyní šance na druhé straně. Ale Venkrbec nedokázal mít pod kontrolou tak, aby mohl zakončit. Konkrétně v předchozí vynikající šanci se odstnul Roman Přikryl, ale ještě se snažil kombinovat do prázdné branky a ani po 25 minutách jsme tady neviděli žádný kotouč brance. Krejčířík nahazuje za branku. Tady bude Kolář, udrží modrou čáru. Dává znovu za branku, tam je Pícha spolu s Venkrbcem. Budějovice ještě neopustili obranu třetinu, děje se tomu až teď. Pícha, zblokovaná rána pouze do ochranné sítě. Zatímco se nehraje, připomeneme jsme si výsledky z ostatních stadionů. Třebíč Vsetín v 38. minutě 5-0, poté co Třebíč dala dva góly v oslabení. Stejným debaklem zatím deklasuje Havířov Jihlavu, akorát trošku méně, 3-0 v 26. minutě, Karaň Přerov 1-4, 23. minuta Kladno Jihlava, stejná minuta 1-2, pardon, Kladno Slavia, Litoměřice Poruba 1-1 v první třetině a Ústí nad Labem Benátky 28. minuta 2-0. Nyní se ovšem věnujme hře, Vydarený předával na Nováka a ten neudržel útočné pásmo. Teď
starší z dvojce nováků. Vybojoval Kotouža, výborná šance a je to branka! Výborně se tam teď protáhl, myslím, že to byl David Gilbert, který využil nahrávku do předbrankového prostoru a zcela osamocen tam zakončoval v čase 26.02, tedy se prosazuje hostující hráč. Myslím, že to byl opravdu Gilbert. Tak nakonec Gilbert asi přihrával, ještě si počkáme na to, co řeknou hlavní rozhodčí Hlasatelovi a tento teprve vyhlásí. Opravdu si nejsem jistý a vzhledem k tomu, že v letošní sezóně se dá již sázet i na střelce, tak abych nemátl bookmakera, tak raději počkáme na oficiální záznam. Tak nakonec posila z Havlíčkového Brodu Lukáš Endál, tento vlasatý útočník se prosazuje a mění skóre na 0-1. Nakonec výbornou přihrávku si připsal David Gilbert sporu s Martinem Novákem. Opravdu skvělou práci odvedli tito spoluhráči ze druhé lajny a Lukáš Endál už jenom musel překonat neužila, měl na to dost prostoru. Takže skóre zápasu se nám změnilo a doufejme, že další ráz zápasu se ponese v podobném duchu a začnou nám padat góly. Doktor nahazuje do útočného pásma, to nevypadá, že to bude zakázané uvolnit, tak nakonec ano. A Mejdl teď na druhou stranu již opouští kluziště. Trestné lavice se přesunuje na střídačku, takže Mejdlovi vypršel osobní 10-minutový trest a Václav Mejdl tak může již posílit čtvrtou formaci. Na boli se utká Pšenička, proti němu se postaví Babka. Zcela příklepem nedošla až na Kváču. Přesto ještě Žovinec udržel modrou čáru. Na podruhé se mu to již nepovedlo a Kotouč přebírá Pavlin. A teď budou vyloučeny České Budějovice, protože tam střídali tři hráči najednou a jednoho z nich trefil Kotouč. A podle mého to byl právě hostující junior Pavel Novák, který tam byl provinilcem. A také si hostující junior s ročníkem 2002 dokonce jde sednout na trestnou lavici. Takže za zdržování hry lomeno vyhození puku mimo, jak lze z oficiálního zápisu rozdělit tento trest. Tedy, pardon, zdržování hry příliš mnoho hráčů na ledě, omlouvám se, samozřejmě. Teď to vypadalo na držení hole v podání Divíška, ale hlavní rozhodčí mlčí. Prostějovští tedy budou hrát i nadále přesilovku a Budějce teď vyhazují. Teď výborné napadání hostujícího mužstva. A tohle nebude zakázané uvolnění, Račuk je první u Kotouče, Divíšek. Hledá Račuka, ten dává na modrou na Čápa a Čápový Kotouč uniká až k červené čáře. Tady bude první Kváča, uvidíme, zdali se pokusí vyhodit, nakonec to nechává na svém spoluhráči a dobře dělá, protože Budějovičtí odjíždějí střídat, nebo respektive alespoň tři jejich borci. A teď se na led dostal střídající Martin Beránek a vyhazuje až k Neužilově. Čáp, napadán Dančišinem. Evidentně České Budějovice mají rozděleny role. A třetí a čtvrtá formace chodí na oslabení a první a druhá, když nepočítám Karabáčka, tak chodí na přesilovky. Aspoň co jsem zatím stihl vysledovat. Teď je tvrdá rána Žovince a Kváča na dvakrát si s ní poradil. Tento zákrok ocenilo i Hejno, takový houf spíše
hostujících fanoušků, kteří dnes dorazili v počtu 11. To je samozřejmě, pokud se někteří nezdržují mimo jejich vymezený sektor a zatímco nám začíná hrát, tak hosté vyhazují a zbývá posledních 20 vteřin z trestu hostující střídačky, který odpíkává Martin Beránek. Hostům se podařilo udržet Prostějovské za modrou čarou a to až do konce této přesilovky, takže hosté se dostávají do plného počtu. Prokeš přebírá kotouč, Luňák má prostor, stahovačka, ale touto stahovačkou se připravilo sílu v zápěstí a tato střela nebyla tak prudká ani tak přesná. Žovinec trefil pouze před sebou stojícího Pavla Nováka. Kotouč se tak dostává do útočného pásma Český Budějovic. Mikliš předal na Prokeše, který projel dvě třetiny, pak málem předložil Enkrpcovi kotouč do předbrankového prostoru, ten jej nespracoval. Kolář zaváží kotouč po pravém křídle. Byl tam atakován Gilbertem, ještě Pavlinem. Znovu souboj za brankou, znovu se zapoje Gilbert, znovu Pavlin. Teď to vypadalo, že Pavlin si stěžoval na vysokou hůl, ještě se otáčí na hlavního rozhodčího. Oba dva pruhovaní muži zatím mlčí i tentokrát, a kotouč teď vyplaval až u levého betonu Jakuba Neužila, který jej podrží pod svou lapačkou. Nutno říct, že dvojice Doležal Pilný zatím nechává hru opravdu plynout. Zatím jsme viděli pouze 4 vyloučení, z toho jedno bylo za příliš mnoho hráčů na ledě, takže vlastně vylučoval čárový rozhodčí. A uvidíme, zdali po utkání bude delegát zápasu Jaromír Brázdil spokojený. A rozhodně bude spokojený s tímto odpískáním offsideu, protože hosté se teď připravili naprosto jednoznačného přečíslení 3-1, tedy pardon, domácí mohli ujíždět 3-1, ale vystavili se do offsideu. Kotouče Jandus Doležal. Doležal předává na hůl Romana Přikryla, ten mu vracel zpátky, ale přihrávka byla na moc krátkou vzdálenost a jeho spoluhráč tedy nemohl reagovat. Přesto ještě Přikryl udržel útočné pásmo, ale to se již teď nepodaří. Jandus musí hrát, tohle nebude zakázané uvolnění. Teď tam Beránek se propasoval kolem levého křídla, respektive prostoru levého křídla a bude se vylučovat. Teď si myslím, že středový rozhodčí vůbec nevěděl, co vlastně vylučuje. Jenom zvedl ruku na pokyn svého kolegy, ačkoliv byl k inkriminovanému momentu blíže a tak to je kuriózní situace. Hrál vysokou holí a vyloučen hráč s číslem 56 Martin Beránek, který si tak během druhé třetiny posedí 4 minuty na trestné lavici, respektive již si odseděl 2, teď si odsedí další 2, pokud tedy Prostějov nevyužije tuto přesilovku. Opravdu kuriozní situace, kdy rozhodčí instinktivně zvedl ruku, teď jenom zmíním, že Čáp se pokoušel ohrozit Kváču, ten viděl na tuto střelu a ukryl jej do lapačky, Bulí se bude opakovat. Kuriozní situace, kdy vzdálenější hlavní rozhodčí zvedl svou pravici, automaticky druhý z kolegů ji zvedl také, ale nakonec se musel doptávat svého kolegy, koho že to jede vylučovat.
České Budějovice znovu vyhazují a potvrzují tak výbornou úspěšnost ve svých oslabeních. Zatím si dnes hodně vylepšují a tohle vypadá na offside, ano, čárový rozhodčí mi dává za pravdu, ale Budějovicím to nemusí vadit. Budějovicím to nemusí vadit, protože se bude vhazovat ve středním pásmu a to v oslabením jim může vyhovovat. Buly vyhráli znovu hosté a potvrzují tak výbornou statistiku z první třetiny, jak jsem již zmiňoval, 72% Buly vyhráli hosté v první třetině. Ale pozor, na druhé straně Žalčí, kde zblokovaná rána. A bude se vylučovat i na prostějovské straně, na trestnou lavici půjde Lukáš Žalčík za hákování. Takže 2 minuty, hráč s číslem 90, půjde si sednout i na domácí polovinu trestné lavice. Pavlin dává za branku, teď se bude ještě minutu hrát v počtu hráčů 4-4. Krásné obtočení branky v podání hostujícího Martina Nováka. Ten ale neprostřel, neužil a stav nám tedy zůstává stále 0-1. Gilbert tentokrát prohrál Buly. Musa zdráhal. Teď se tam snažil proháčkovat pěkně domácí hráč číslo 96. Byl to Tomáš Pšenička, mířil na lapačku Kváči, kterou mu také vyprášil. Teď je tvrdá rána i na druhé straně, jenom to tak zadunělo a vidíme první bitku v dnešním utkání. Teď je velice agilní čárový rozhodčí rychle zastavil začínající se melu. A nedopustil tak větším problémům. Trestná lavice se otevírá na hostující straně. Domácí strana je zavřená. To vypadá, že se bude hrát 4-3. Na trestnou lavici usedne jeden z hostujících hráčů, které si vybral hlavní rozhodčí. Teď jsem úplně nezaregistroval, který to byl. Nakonec hráč s číslem 6, Martin Jandus. Teď je neužil, odklepává poslední vteřiny, již se hraje 4-4, Čáp má kotouč pod kontrolou, ale prováhal ideální možnost, ještě když měli přesilovku domácí. A tuto střelu pokryl Kváča a pokud to tak bude pokračovat i nadále, tak uvidíme velmi hubený výsledek. Nahození na Neužila, na branku. Znovu se Čáp tlačí do útočného pásma, předával na Luňáka, ale ten nespracoval kotouč. Pavlin.
Hosté se derou do útoku. Karabáček, zblokovaná rána v podání Koláře. Mezitím domácí se dostávají do plného počtu a budou ještě 50 vteřin hrát přesilovou hru. Hosté se musí teď bránit v obrané třetině. Výšek. A teď to vypadalo na vysokou hůl. Hlavní rozhodčí je nechává pravici dole. Nouza zaváží kotouč do útočné třetiny po pravém křídle. Předává Divíškovi. Teď do předbrankového prostoru si sjel Račuk, ale nespracoval si kotouč tak, aby mohl první vystřelit. Už se hraje v plném počtu a Husa ukončuje toto střídání. Teď ještě ho tam drkl hostující hráč. Začíná se nám to trošičku vyostřovat na obou stranách. Spousta takových zbytečných strkanic, nenápadných pro čárové rozhodčí a hlavní. Autorem tohoto postupování nenápadného byl Martin Heřman. A tuto střelu s přehledem pokryje Kváča. Navazovat se bude po jeho pravici. Posílají svou třetí útočnou formaci na led. Domácí se drží v útočném pásmu, uvidíme na jak dlouho. Teď Krejčí ztratil se svým spoluhráčem kotouč, zaútočit může Doktor. Ale Doktor moc dlouho neoperoval s kotoučem, přesto ještě České Budějovice se drží v útočném pásmu. A teď již tomu tak neplatí. Prokeš dával před branku, hledal Pšeničku. Toho ale nenašel, když hrajou hráči v modrém. Přihrávka do předbrankového prostoru, tam byli ale borci pouze v bílé kombinaci dresů. Venkrbec snažil se to urvat sám. A tady vyhodí hostující Zdeněk Kutlák. Mejdl, ten je určitě plný sil, protože vůbec nehrál. Protože si odpíkával 12-minutový trest, 2 plus 10. Babka. Názor je do útočné třetiny a vypadá to na zakázané uvolnění, jelikož Babka nahazoval do útočné třetiny ještě před červenou čárou a hra se nám přesune před hostujícího brankáře Petra Kváču. Petr Kváča byl dlouhou dobu mimo českobudějovickou kles, zatím si připsal pouze 14 utkání v této sezóně, dnes přidává 15. A kdyby měl opět zápasu navíc, tak kdyby měl opět zápasu navíc, tak se počítá i do dlouhodobé statistiky brankářů a byl by o 0,5% nejlepším brankářem v celé soutěži. Teď byl ještě varován Václav Prospal, jelikož bylo odpískáno zakázané uvolnění a poslednímu z borců se na led úplně nechtělo. Novák na druhé straně zkoušel to otočkou, neužil, nevěděl, kde má kotouč. Kachyňa. Blokovaná rána, Kachyňa teď bude muset spěchat do obrané třetiny. Atakován Čápem. To byl čistý hit.
Kachyňa tam boje právě s Čápem. Teď tam byl na led poslán Račuk. Konkrétně autorem hitu byl Zdeněk Kutla, ale více než pískotem to nebylo oceněno. Teď na druhé straně Lukáš Endal, který tak může přidat druhý gól v tomto utkání. Byl tam brankovišti natlačen, ale nedokázal zvednout kotouž nad pravý beton, neužila. Přikryl, teď dostal podražení od svého spoluhráče. Teď tam série soubojů u střídaček, málem atakovala místního fotografa. Střela od modré a z té vyplyne pouze v hazování v útočném pásmu Českých Budějovic. My se ještě jednou podíváme na šanci Lukáše Endala, který je v tomto utkání opravdu nejnebezpečnější ze všech útočníků. Endal se tam pěkně protlačil přes starého a kdyby neužil, provedl tento zákrok mimo své brankoviště, možná by se jí vylučovalo. Takto ale Endal snažil se protlačit kotouč za neužilou beton, ale nestačilo jej zvednout. Teď je chyba na modré. Domácí se ujímají kotouče. Luňák teď jenom tak pověsil hlavu skrz to, že nedokázal zpracovat tuto přihrávku. Pod kontrolou kotouče je první obrana dvojice Pícha Pavlin. Tohle nebude zakázané uvolnění. A mezi tím nám prohlíhá posledních 55 vteřin druhé třetiny. No je chyba, přikryl. Znovu tento jmenovaný hráč se tam snaží obkroužit kolem domácího Žovince. Heřman znovu přikryl, přenechává. Tady je Doležal. Vypadá to, že České Budějovice se budou snažit prostřídat a dohrát s kotoučem v útočné třetině. A to se jim může také podařit, protože vhazovat se bude v útočném pásmu Český Budějovic. Výsledky z ostatních stadionů: Třebíč Vsetín 5-0, Havířov vyhrává 4-0, Kadaň Přerov 1-6, Kladno Slavia 1-2, Litoměřice Poruba 2-2 a Ústí nad Labem Benátky 3-0. Teď ještě tam Divíšek seknul do své střídačky, rozhodčí to neocenili ničím. Ještě posledních 6 vteřin, neužil teď, neudržel kotouč. A my se podíváme na nejdůležitější momenty druhé třetiny. Právě teď je můžeme vidět. Tady je chybné střídání Českých Budějovic a jenom štěstí, že Vydarený se vrátil, protože jinak by to bylo 2-0 a to by možná vyplynulo v úvodní gól. Ale jak se říká, nedáš, dostaneš. A tuto šanci je Divíška nakonec potrestala třetí lajna Českých Budějovic. Druhá lajna a Naim změnil skóre zápasu na 0-1 a poté ve stavu 4-4 znovu byli aktivnější Budějovice a znovu Lukáš Endal, který tak se snažil přidat svůj druhý gól v této třetině. To se mu ovšem nepovedlo a druhá třetina nám končí tedy za stavu 0-1, stejně tak končí i zápas po 40 minutách a my doufáme, že tedy s námi zůstanete i do třetí třetiny. Jednogolový rozdíl opravdu nám přináší zajímavou podívanou a zhruba za 16 minut se znovu ozveme z Prostějovské haly. Ze zasněženého Prostějova vás prozatím zdraví s celým štábem Radek Nohavica. Prozatím naslyšenou. Představuje svůj hvězdný tým, který nastupuje proti Žilině.
Pivovar Litovel představuje svůj hvězdný tým, který nastupuje proti Žízni. Gustav je skvělý hráč na postu polotmavých speciálů. Silák co nesklame, výtečný reprezentant a skvělý člen našeho týmu. Pivovar Litovel představuje svůj hvězdný tým, který nastupuje proti Žízni. Moravan je vyladěný hráč. Jsme na něho hrdí. Hravě strčí do kapsy každého protihráče. Samozřejmě i dnes budeme soutěžit, a to s Pivovarem Litovelem. Pokud vidíte promotéra v litovelském dresu, tak se měl rozhodně přihlaste, protože budete tak zapojeni do soutěže, kterou dneska pořádá Pivovar Litovel. Samozřejmě o balíky piva, a nicméně taky pro vás všechny, co nebudete zařazeni do soutěže, jsou samozřejmě připravená piva zdarma, a to za to, pokud budete mít na sobě něco s logem Pivovaru Litovel, například čepice, šály, šiltovky, prostě cokoliv s logem Pivovaru Litovel, tak na vás čeká potkání pivo zdarma.
hážu. Tak, pozor, ano. Dochytne, je to jeho. A hop. Výborně. A hop. Tak. A dáme si, a víte co? A dáme si ale dneska druhou stranu. Kolega Radia vždycky chodí, hází druhou stranu a přátelé, já bych sem strašně byl rád. Za borce, který dneska je na ledě, je to mladý Jiggis. Mladý Jiggis, který mi bude dělat tvrdňáka a bude podávat puk. A protože to fakt klouže po té hlubě, tak prostě hážu hodra. Hážu a ať to letí. A chytejte ještě jedno a ať to letí. Hop. Super. Přátelé, je to jasný. Je s váma taky Pumar Litovel a my vás zdravíme samozřejmě a posíláme trika a samozřejmě zase se tu vidíme venku u auta, kde budeme rozdávat za černý citron nebo za něco, co máte na sobě, protože hrdý a krásný sponzor je na vaší přízi a na vaší straně. Tak a přátelé, máme tady dva podavače, cimbrovače, jak jsem říkal, Jiggis, ten to má úplně perfektní a teďka bude o velice, velice dramatickou situaci, protože já mám se seznám borců, který jsem vybral po cestě mezi vama. Je to Laďa, Ivan, Mira a Tomas. A my pojedeme takovýhle zajímavý mač teďka. Ještě máme chvíli času, tak je v pohodě. Přátelé, bude takový slalomek, ano. Střílet na bránu umí každý, ale my si hodíme takový slalomek, že oni budou muset vyjet, udělat si kulečko, pozor, bez bruslí, takže udělej si kulečko, musí vykličkovat pravou, levou stranu, to bude o tým, přátelé, kdo bude rychlejší. To znamená, ty vyjedeš stejně, jak se budou vlastně. Ivan, takže Ivan, já tě tady mám. Ivan je tam a ty. Mirek, výborně. Ivan, Mirek budou proti sobě, přátelé, já si vezmu tušku, kde ho mám za uchem. Je, a je to ono. Takže Mira a Ivan pojedou proti sobě. Přátelé, je to na čas, ale ne na čas jejich čas. Je to na čas, holdy, kdo se dotkne toho prvního puku. Ale bude to pěkně. Já pěkně slalomem. Tak, puku jasně. Jasný, já jsem rád, že jsi tady s náma, tak je úkol jasný, budeme kličkovat a kdo se prvně dotkne puku, tak je to asi přátelé. Je to randa, takže můžeme poličkovat, můžeme se podrážet, můžeme cokoliv, ale důležitý je, do prvního hejky se dotkne toho puku, postupuje. No a pak máme další dva, takže přátelé, jinak balík piva máte jistý. No a když balík piva, tak samozřejmě od piva robí tebe, to je perfektní. Tak můžeme to rozjet? Jdeme na to, přátelé, tak jdeme. 4, 3, 2, 1, jede! Ano, máme rozjedáno, ano, pozor, ano, máme je slalo, pojďme. Ono se to nezdá, to může klouzat, to mi nějak na rybníku, přátelé, tady tenhle. A pojďme, k tomu kubu, kdo bude proti, kdo? Výborně. Jo, přátelé, tam platí jedna věc, kdo se první dotkne puku, tak ten to má teda. Výborně, já poprosím naše dva spolupráče, a se ty se nachystali. Hokejky se předej, vytáhni si ty rubí skakles, tady jsme na pracovišti, u herba to možný, to musí vypadat trochu. Super, mi teda. Jo, tvé ctěné jméno? Laďo. Mám tě tady, Laďo, mám tě tady. A ten druhý kolego, je to Tomáš, máte tady Tomáši, máte tady, tak přátelé, je to jasný. No a samozřejmě někdo mu to vyhne, bude ještě do toho finále. Tak, je, pojďme, 3, 2, 1, jede! Je to takový jedno ještě vůbec, ten půl pořádně, my to sledujeme, čupíme na to. Aj, půl se nám cvičky, přátelé, jedeme. Hezky, je to jasný, je to daný, je to tam, je to úplně perfektní. Kolegové ti jenom pomožně. Mira, výborně. Tak chlapi, chlapi pěkně, je to dobrý? A teď si dáme rozstřel.
Jasně. Pojďme, chlapi, přecítě mě a teďka si stříhneme. Je to tak. Tak, chlapi, pojďte za náma, děkujeme za podmínku, děkujeme moc. A teďka si stříhneme od toho, kdo dostane to tričko na míst, neboli litovalský dopes ještě od nás. Tak, podíváme, výborně. Tak jo, my to tady provedeme, přátelé. Samozřejmě se mi rozdáme, na hubu padáme a je to dobré. Tak jo. Už to je, už to je. Tak přátelé, děkujeme, uvidíme se venku, samozřejmě. Čest a sláva, ať se to daří, ať to jede. Tak jdeme na to. Tak ještě jednou a naposledy zdravíme s celým štábem a jmenovitě Radek Nohavica, konkrétně za komentátorským pultíkem z prostějovské zasněžené areny, kde jsme zatím mohli vidět jednu branku. My se tedy podíváme na největší šance, které jsme zatím viděli ve druhé třetině. Nejprve pochybné střídání Českých Budějovic, Tomáš Divíšek trefil tyč kváčové branky. Zde se potvrdilo známé a otřepané pravidlo, nedáš, dostaneš. A za malou chvíli se prosadil Lukáš Endál po nahrávce od Gilberta. Budějce byli trošičku lepší ve druhé třetině a vytvořili si další dvě vyložené šance. Tady krásná střela z otočky, poza branky. A přichutí je v tomto zápase Lukáš Endál, který se tady tlačil z pravého křídla do předbrankového prostoru, ale nakonec nedokázal potom zasunout za beton, ani nad beton Jakuba Neužila. A proto nám tedy na skóre, tedy ukazateli pro skóre, svítí hubené skóre 0-1. Doufejme, že tedy ve třetí třetině uvidíme ještě alespoň minimálně jednu branku. Zatím to ale nevypadá, protože oba dva gólmani se překonávají a potvrzují tak své vynikající statistiky, kdy se oba dva drží nad 91%, konkrétně Petr Kváča dokonce dosahuje úspěšnosti zákroku až 93%. A hra nám již začala. Tento kotouč nedosáhl na Račuka a hra se nám tak přesune k Neužilovi po zakázaném neuvolnění. Takže ti, co přišli později, tak ke třetí třetině, tak jste nemohli vidět šanci Lukáše Endála, který zatím určil, že stav utkání je 0-1 po 40 minutách. Teď je pěkná šance, kterou Neužil udržel na dvakrát ve své výstroji. A zdravíme především do Českých Budějovic, protože spolu se Vsetínem to jsou určitě dva kluby, které mají nejpočetnější zásobu fanoušků a doufejme, že jste spokojeni s naším přenosem. Já vás poprosím o případný feedback na Českobudějovické fórum, případně na live komentáře do Tipsportu, protože je to vlastně jediný ohlas, který my můžeme získat. A děkujeme vám za to, že nás sledujete, protože zatím třetí třetina moc toho nenabídla, uvidíme, co teď. Nouza. Prostějovští se dostali do útočné třetiny. Tento kotouč byl tečován, takže pískat se nebude. Čáp odstaven od kotouče. Takovým nejistým zákrokem neodehrál jeden z českobudějovických beků kotouč a musí se teď bránit Petr Kváča. Sérii střel a nakonec udržel kotouč před brankou čarou. Nouza a
A střela z levého křídla a opět dnes bezchybný Kváča. Kváča si v této sezóně připisuje teprve 15. utkání a jak říkám, kdyby měl o pár zápasů více, tak i Hokej.cz dá i do statistik celkových gólmanů a dle úspěšnosti zákroků by byl nejlepším brankářem celé soutěže. Nyní se ale přesuňme na druhou stranu k Jakubu Neužilovi, protože tam doktor bojuje spolu s Krejčím o kotouč v rohu. Teď chybná rozehrávka na obou stranách. Hra se nám střídá ze strany na stranu. Karabáček dostává kotouč do útočného pásma. Luňák. Snažil se obhodit si soupeřova obránce, ale bylo to pouze ke ztrátě puku. Karabáček prodlužuje do útočného pásma. A českobudějovičtí odjíždějí střídat. A teď výborný pressing čtvrtého útoku, konkrétně to byl Martin Beránek, který tam domácí zdržel ve své obrané třetině. Teď to vypadá na přihrávku rukou, kterou také avizuje hlavní rozhodčí a nazovat se bude patrně ve středním pásmu. Kotouče Račuk. Kotouč se teď pohybuje ve středním pásmu. České Budějovice teď mají šanci 3-2. Neudržel kotouč. Ještě se mu tam dostal mezi betony. A nakonec jej udržel před svou brankovou čarou a hra je přerušena. Budějovice teď drží kotouč v útočném pásmu, což jim vyhovuje, Karabáček. A teď je tečovaná rána, která mířila do levého betonu. Ještě další rána, tentokrát v podání Pavla Píchy. A bude se vylučovat. Uvidíme, koho si vybral hlavní rozhodčí. A Endal si půjde sednout za sekání, hráč číslo 9. Takže hosté znovu půjdou do oslabení. A uvidíme, zdali si Prostějovští zlepší svou statistiku v přesilových hrách. Zatím jim to v této sezóně moc nejde. Proti sezóně minulé, kde se celou sezónu drželi nad 20%, tak letos je to pouhých procent 17%. Čáp, Výšek, přihrávka do předbrankového prostoru, ale v poslední chvíli tam Pavel Pícha zasáhl svou holí před Markem Račukem a teď šance na druhé straně, mohlo to být 2-1, ale České Budějovice tam neměli útočníka, který by byl v plné rychlosti a ten raději, proto Roman Přikryl, který raději podržel kotouč, dal jej obránci, ten vyhodil a České Budějovice odjeli střídat. Výšek dává na levé křídlo. Ale tady byl první českobudějovický bek a hosté znovu vyhazují. Žalčík. Přihrávka opět přes celé pásmo. Nouza. Kotouč se dostává Čápovi.
Kovalčuk, tady bude Divíšek. Snažil se předat Žalčíkovi, přesto se Kotouč znovu dostává k Divíškovi. Ten je ale obehrán, 2-2, ale teď nevyslechl Babka Beránkovu nabídku a raději vyhodil a odjel střídat. Nicméně pokud Petr Kváča bude podávat takový výkon jako v prvních dvou třetinách, tak určitě Českým Budějovicím bude stačit vyhrát takzvaně na jednu branku. Ale vzhledem k atraktivnosti zápasu my bychom určitě uvítali o nějaké 3-4 branky navíc. Zatím nám to hráči nedopřávají. A vypadá to, že ani v této přesilovce se skóre nezmění, protože Lukáš Endál právě teď opouští trestnou lavici. Mikliš, zblokovaná rána a bude se vazovat v útočném pásmu Prostějova. Vyhrává vazování, se tam čárový rozhodčí trošku přimotal, ale přesto se hraje dál. Tohle nevypadá na zakázané uvolnění, Přikryl teď mocným sprintem, málem dopustil k tomu, že neužil, musel odehrát rychle Kotouč a ten si málem střel vlastní branku. Myslím, že tyčku trefil Jakub Neužil, tak to by byl opravdu kuriózní gol. Teď je 3-2, České Budějovice si to mohou vynahradit, ale Žiga Pavlin pouze do výstroje, Jakuba Neužila. Teď ještě nějaká šarvátka, čárový rozhodčí tam byli včas a nic z toho neplyne. Teď ještě jednou se můžeme podívat na střelu Žigy Pavlina. Před malou chvíli jsme mohli ještě vidět jednu šanci, a to když Roman Přikryl aktivním pressingem donutil Neužila odehrát Kotouč, ten se otočil zády Romanu Přikrylovi a naprosto čistě dával do prázdné branky, trefil ovšem tyčku. Nevím tedy, jestli si Jakub Neužil připsal nějaký gól do prázdné branky soupeře, ale takový gól, to by se jen tak nevidělo. Vlastní gól od brankáře naprosto úmyslný. Teď ale dávejme pozor, tady je Jandus, střela příklepem, Endálovu střelu Neužil kryje. Endál se pokouší dávat před branku, Kotouč se zastavilo brankovou konstrukci, ale Lukáš Endál ještě zastavil Kotouč v útočném pásmu, může tak hrát Novák. Dával do předbrankového prostoru, ale na brusle svého spoluhráče. Čáp, atakován Karabáčkem, to se hostům vyplatilo, Pavel Novák vyboval Kotouč, Karabáček, atakován Miklišem, Karabáček udržel Mikliše i Čápa na zádech, a s Kotoučem tak může hrát i jeho spoluhráč, Dančišin teď svalen u mantinelu, hlavně rozhodčí to viděl z metru, takže evidentně čistý hit, Jakub Doktor, vyhození z hole Kukláka, to sbírá Husa. Husa je tam atakován Dančišinem. Nahození na Kváču, ten rozehraje. Hraje tedy Pavlin s Píchou. Tento Kotouč nebyl nikým tečován a bude se vazovat v obraném pásmu Český Budějovic, protože z toho plyne zakázané uvolnění. A my se zatím podíváme na jediný gól dnešního zápasu v prodlevě mezi vhazováními. To je, co druhá lajna Českých Budějovic takhle vykombinovala prostějovskou obranu a Lukáš Endál zakončil. My se ale teď dáme jim pozor na Nouzu, který pálil s otevřeným hledím. Měl tam prostor, ale netrefil přesně. Lukáš Endál tedy zatím jediným střelcem prozatímního vítězného gólu. A to by bylo opravdu kuriózní výsledek, kdyby to skončilo 0-1.
Teď to vypadá na offside a čárový rozhodčí mi dává za pravdu a vazovat se bude u modré čáry. Obě dvě mužstva mají teď na ledě své elitní první formace. Na boli se staví Račuk, proti němu Roman Přikryl. Domácí je střáb úspěšnější. Teď je Kolář naražen na mantinelem, hostujícím útočníkem, ale my se přesuneme na druhou stranu. Tam je Žalčík, dával před branku a patrně tam byl Račuk, který si sjížděl před brankou, faulován. Hostující patrně útočník Roman Přikryl. Ano, je tomu tak, hostující útočník Roman Přikryl se ani nezlobil, evidentně si byl vědom toho, že zahákoval Marka Račuka a Budějovice již po několikáté v tomto zápase se dostávají do nevýhodného počtu hráčů na ledě. Nutno teď ocenit snahu hostujících fanoušků, kteří ačkoliv v počtu 11, tak vytvářejí zhruba podobný humbuk jako domácí, kdyby jich tu byla stovka. A hosté po nějakých 10 vteřinách domácí přesilovky vyhazují a domácí musí začínat znovu od Neužila na branku, aby si nesrazil kotouč do vlastní sítě. Prostě se již usazuje v útočném pásmu, Račuk dává takovou skákavou přihrávku na Čápa, ten pálí Kváča, neví, kde má kotouč, nakonec ví, je to pod levým betonem a Kváča teď trošičku se štěstím udržel tento kotouč před brankou čarou. Evidentně mu proplaval těsně za jeho levý beton a Kváča tam jenom tak natlačil lapačku tak, aby neměl žádný z bílých hráčů možnost dorazit tento kotouč a zatím drží Jestřáby na kontě 0 branek. Hostům se nepodařilo vyhodit, ale Divíšek o kotouč přichází a to, co se jim nepodařilo před malou chvílí, teď se již daří. Ještě 70 vteřin nám zbývá do konce trestu Romana Přikryla. Kváča si teď zahrál za brankou, nepodařilo se mu vyhodit, z toho teď může těšit Čáp, Nouza. Divíšek dával do předbrankového prostoru, ale tento sražený kotouč skončí jenom jako suvenýr jedno z mladých domácích fanoušků. Se staví za domácí Pšenička, vyhrává boli pro Prokeše. Hostům se znovu daří vyhodit a zatím trenér Václav Prospal může být velice spokojen se svou hrou, tedy hrou svých svěřenců v oslabení. Si vedou zatím velice dobře. Nepouštějí prostějovské Jestřáby do nějakých vyloženějších šancí. Prokeš teď u kotouče. Tam českobudějovická lavička něco reklamovala, nebylo to v našem záběru kamery, bylo to pod mantinelem. Mikliš teď tvrdě trefil, myslím, že to byl Jakub Doktor. Mu to ale nemusí vadit, doktor se teď doslova plazí na střídačku. Opravdu nemůže, po čtyřech leze jak malé batole. A nakonec se doplazil Jakub Doktor na svou střídačku. A i díky výborné práci Martina Beránka teď mohli České Budějovice v klidu prostřídat. Mezitím hosté hrají v plném počtu. A teď dokonce mohli hrát i v přesilovce, poté co tam nasimuloval jeden z domácích hráčů údajné podražení. Opravdu
Teď zajímavé situace jsme mohli vidět. Zdráhal starý. Starý dává na modrou. Střela. Teď tuto ránu neviděl Kváča. Skončila těsně vedle jeho levé tyče. Zdráhal znova. Střela Kotouči je nad brankou. Nouza. Atakován Pavlinem. Domácí stadion v počtu necelé tisícovky diváků se probouzí k prvnímu vydatnějšímu povzbuzování. Do konce třetí třetiny nám zbývá 8 minut. K série soubojů za brankou Petra Kváči. Kotouč se nakonec dostal k Píchovi. Nyní však jej má Zdráhal. Výšek dává před branku pouze na brusle svého spoluhráče. A České Budějovice se po delší době mohou osvobodit. A Lukáš Jenda raději jenom vyhodí a jde střídat. Opravdu tvrdá rána z před malé chvíle zasáhla Jakuba Doktora. Dokonce musel pomáhat spoluhráč, ale teď je šance na druhé straně. Žalčík tam upálil nepřesně z výhodné pozice. Romácí snad poprvé v tomto zápase v nějakém souvislejším tlaku. Tedy samozřejmě v hře 5 na 5. Teď rána, kterou Lukáš Žalčík propasíroval za levý beton Petra Kváči. A když to nejde napřímo, tak to jde z úhlu. Opravdu kuriózní gól, který vyrovnává 7 minut a 3 vteřiny před koncem stav utkání. Nešťastná branka pro Petra Kváču, který tam nebyl úplně zle natlačen. Opravdu bych neřekl, že tam byl natlačen nějak zle, spíše nečekal, že Žalčík vystřelí. A Žalčík trefil snad jenom to jediné možné místečko, které uvolnil Lukášovi Žalčíkovi k tomu, aby mohl skórovat. A stav zápasu se nám tedy srovnává na 1-1 a nám tedy utkání vyvrcholí za malou chvíli, co nám zbývá 7 minut a 3 vteřiny do konce zápasu a utkání je najednou naprosto otevřené. Domácí jsou při chuti, ale z druhé strany Kváča tuto ránu kryl. Ještě jednou si podíváme na branku, kterou střelil Lukáš Žalčík. Opravdu nečekaná rána Lukáše Žalčíka. Kváča tam byl opravdu vzorově postaven, jenom prostě nedával pozor. Nečekal, že by Lukáš Žalčík z takového úhlu vůbec vystřelil. A prostějovský forward, který srovnává stav zápasu na 1-1. Utkání nám nabírá na tempu. Teď to vypadá, že z toho nebude zakázané uvolnění, protože hosté výborně presují. Konkrétně to byl Gilbert, který tam dojel Kotouč. Novák, Endál, obráno Kotouč. Teď už útočí Prostějovský a teď mohla to být velká šance, ale v poslední chvíli tam Pšenička nedokázal přesně dát Kotouč na svého spoluhráče a bude se vylučovat. Za České Budějovice zasekání si půjde sednout hostující hráč s číslem 80. Tak nakonec Ondřej Kachyňa, jeho spoluhráč z obrany, si půjde sednout na 2 minuty a Prostějov teď během 2 minut může otočit zápas a to se také děje. Lukáš Žalčík druhým gólem v tomto utkání po 7 vteřinách využívá přesilovku a Prostějov tak během 61 vteřin dokonale otáčí utkání, ve kterém neměl
nemělo moc navrch, domácí neměli moc navrch, ale ještě jednou se podíváme. Lukáš Žalčík si krásně sjel mezi kruhy a z první překonal dnes téměř bezchybného brankáře Petra Kváču a během minuty a jedné vteřiny se utkání následně překlápí na domácí stranu. Tak to vidíte, stačí dvě minuty tlaku a rázem je všechno jinak. Na tento gól si připsal Marek Račuk, který dával Žalčíkovi nabídku do předbrankového prostoru. A Žalčík se tak možná stává hrdinou dnešního zápasu. Nevypadalo to, že by si Prostějovci z tohoto utkání měli odvést byť bod. A vidíte to, najednou jsou z toho tři. Uvidíme, co s tím družina Václava Prospala ještě udělá. Prokeš. Prostějovci jsou při chuti, momentálně jsou živější. Konečně se probudilo i domácí osazenstvo, které začalo konečně trošičku přitápět pod kotlem v této mrazivé prostějovské aréně, kde se teplota drží někde kolem nuly. Na body se staví Divíšek a také vyhrává toto vazování. Stále u kotouče Endal nezblokoval střelu a zasahovat musí až Kváča. Ještě jednou se podíváme tentokrát na druhou branku Lukáše Žalčíka, který nám dokonale otáčí tento zápas. A po nahrávkách od Divíška a především Račuka, který našel před brankovém prostoru tohoto domácího Kanoria, tak domácí zvyšují skóre na 2-1 a bude se vylučovat i na druhé straně. Na trestnou lavici si bude sednout domácí hráč za podražení a provinilcem je Tomáš Nouza s číslem 55. Domácí lavička se teď hecuje slovy pojďme. Poslední pět minut měli Prostějovci opravdu drtivý tlak. Opravdu klíčové utkání pro domácí družstvo, které si ve středu připíše volný den. Může se tak připravovat na další zápasy. Tak to se může spíše pohlížet po Českých Budějovicích a čtvrtém místu, kdyby dnes vyhráli za tři body. A k tomu jim může pomoct i vyhození domácího hráče kapitána Matouše Venkrbce. Takto na České Budějovice budou ztrácet, myslím, pokud jsem se díval před zápasem správně na tabulku, pouze 6 bodů. V případě prohry domácích by se museli spíše obracet na spodní část tabulky, aby udrželi vůbec osmičku. A když mluvíme o udržení, tak Žiga Pavlin teď neudržel kotouč na modré čáře a vztekle odjel na lavičku a zlomil si hůl. Prostějovci znovu vyhazují a znovu je to oceněno obrovskými ovacemi od domácích fanoušků. A jde vidět, že i v tomto malém počtu jde vytvořit solidní kulisa. Tu teď ale vytváří hostující fanoušci, ke kterým dojel hráč s číslem 93 Zdeněk Doležal, který tak srovnává stav utkání na 2-2. A rázem během 3 minut jsme viděli 3 krásné branky a 4 minuty a 12, respektive 13 vteřin před koncem, tak můžeme vidět gólovou kanonádu. Ano, Zdeněk Doležal je střelcem vyrovnávací branky a ještě se máme opravdu na co těšit. Gól
A najednou jsou oba dva tábory fanoušků živější a obě dvě mužstva jsou živější. Posledních pět minut bych přirovnal k úrovni zápasu play-off. Uvidíme, co nám ještě hráči předvedou do konce základní hrací doby. Zdali ještě uvidíme nějakou branku, případně zápas dospěje do prodloužení či samostatných nájezdů. A teď vyloučen bude domácí hráč. Na trestnou lavici si půjde sednout za atakování brankáře Petra Kváči, který se tam skácel v brankovišti. Hostující brankář byl povalen Matoušem Venkrpcem s číslem 97 a domácí kapitán si tak jde sednout na trestnou lavici. Čas. Hlavní rozhodčí jsou teď pod pískotem domácích fanoušků a hala najednou stichla. A na koni jsou teď hráči Českých Budějovic. Své spoluhráče. Po levém křídle se Karabáček dostává do útočného pásma. Doležal, píchá. Znovu píchá. Doležal. Uvidíme, zdali napodobí Žalčíka a bude dvougólovým střelcem. Tvrdá rána. Tuto ránu neužil Kryje. Z hole Romana Přikryla. Ten ještě teď udržel pásmo. Píchá. Doležal. Je tam před brankou volný spoluhráč Karabáček, ale výborný zákrok Zdráhala, který tak zabránil gólové přihrávce, píchá. Doležal. Teď je těžká přihrávka. Skrz pásmo. A Karabáček teď je nenašel nikoho v předbrankovém prostoru. A domácí tedy vyhazují. Tohle bude zakázané uvolnění a hra se nám přesune na druhou stranu kluziště. Dnešní utkání sleduje 1297 diváků. Děkujeme. A tak hlavní pořadatel nebo hlasatel, chcete-li, vyhlásil počet diváků 1297, ale možná je to ještě dozvuk z víkendu, protože bych řekl, že hlasatel asi vidí dvojmo. Hra nám již opět začala, Budějovice mají ještě 27 vteřin na to, aby využili třeba tuto výbornou rozehrávku Kváči. A zatímco nám probíhají poslední dvě minuty třetí třetiny, tak hosté se musí znovu obrátit až na útok zpoza branky Petra Kváči. Domácí jsou již v plném počtu a poslední 90 vteřin nás čeká velice zajímavá podívaná, kterou teď přeruše hlavní rozhodčí za postavení útočícího hráče v brankovišti. A my se ještě jednou podíváme na radost hostujícího útočníka Zdeňka Doležala, který tak přivedl do euforie svých 11 fanoušků. Krásná střela Zdeňka Doležala, tohoto forwarda, který propál všechno, co mu stálo v cestě a vymetl pravou šibenici, neužil vybranky. Hra nám již opět začala.
to už mají na svých holích českobudějovičtí, konkrétně Vydarenému se teď nepovedlo rozehrát. Hračuk tam bojuje. Vydarený odevzdává Přikrylovi, ten nahazuje, sám si Kotouč dojíždí a takován čápem Přikryl dával do předbrankového prostoru pěknou nabídku, ale doležal, nenašel tento kus černé pryže. A zatímco nám poslední tři čtvrtě minutky běží, tak Budějovice se chystají patrně pro poslední útok. Nahození a špatná rozehrávka plyne z toho zakázané uvolnění a 35 vteřin před koncem, tedy hra se přesune na druhou stranu kluziště. Na body úspěšnější Divíšek, Pícha tam atakuje Nouzu, Endál. Endálovi se nepovedlo vyhodit, ale Novákovi již ano. Přesto ještě Prostějov má Kotouč na holí. Nicméně možnost posledního útoku odevzdávají českobudějovičtím, protože ti mají ještě 11 vteřin na to, aby zautočili. Ale vypadá to, že Budějovice již nebudou se snažit o to, aby změnili nerozhodný stav a utkání nám tedy končí za stavu 2-2 a bude nás čekat po malém zdržení prodloužení. A my se podíváme na góly, které nám padly v tomto utkání a největší šance, které jsme mohli vidět, zatímco tady bude mírný prostoj. Tak tady můžeme vidět čtvrtou branku dnešního utkání a zatím také poslední, kterou doležal, uzavřel skóre, zatím po základní hrací době. Tady můžeme vidět tyčku Tomáše Divíška, který využil špatné střídání hostujících hráčů. Zde vidíme úvodní gól utkání, který vsítil Endál po výborné spolupráci se svými kolegy z útoku. Domácí se nakonec probudili až ve třetí třetině, a to z hole Lukáše Žalčíka, který, když to nešlo napřímo, tak to zkusil takto z úhlu a překvapil Petra Kváču ve své svatyni. A zde vidíme druhou branku Lukáše Žalčíka, kterou rozjásal domácí fanoušky a potvrdil tak prostějovský tlak. A ještě jednou si zatím prohlédneme poslední branku dnešního utkání, kterou vsítil Zdeněk Doležal a rozjásal tak necelý tucet fanoušků, který dorazil až z Jihuče. Takže prodloužení se nám nově, nebo relativně nově hraje ve formátu 3-3. Hodně důležité je v tomto formátu vyhrávat boli, držet Kotouč. Klidně můžete 4 minuty držet Kotouč, utavit soupeře tak, aby nemohl střídat a poté z důvodu soupeřové unavenosti vykombinovat soupeře až do prázdné brány. Uvidíme, zdali se to některému z mustev povede a začíná nám prodloužení. Oba dva golmani zatím dnes předvádějí výborné výkony, ačkoliv Petr Kváča si jej trošičku zkazil. Ale můj osobní tip tedy je, že utkání dojde až do nájezdů. Za hosty tam je Pícha. Tam ještě Martina Nováka a Davida Gilberta a právě Novák teď na
najíždí do útočného pásma, předává Gilbertovi. A Gilbert neudržel kotouč za modrou čarou. Českobudějovičtí tvoří a tento kotouč podrží. Jakub neužil. Takže po 34 odehraných vteřinách z tohoto prodloužení obě dvě mužstva odjíždějí střídat. Za domácí je tam Mikliš, Nouza a Divíšek. Za hosty je Přikryl, Doležal a hráč s číslem 80 a to je kapitán družstva Zdeněk Kutlák. Jak jste mohli vidět, hlavně důležité v tomto formátu je držení kotouče a zhodnocení, kdy je a kdy není vhodno vystřelit. Tohle vypadalo na držení v podání českobudějovického hráče, ale hlavní rozhodčí evidentně do tohoto souboje nechtějí moc sahat. Nouza teď předal svému spoluhráči, tady je Divíšek, atakován Kutlákem. Divíšek se obkroužil kolem branky, ale Kutlák mu vypíchl kotouč z mezinoží a to se stalo i po druhé. Přesto ještě Divíšek se udržel na kotouči a Kutlák mu ušetřil jeden pěkný hit. Obě dvě mužstva postupně dostřídávají Endál. Je tam za hosty. Teď tam najíždí Karabáček a Žiga Pavlin. Za domácí tam vidím Prokeše, Koláře a Tomáš Pšenička. Je tím šestým hráčem, který má klasické brusle. Čárový rozhodčí ukazuje offside a vidíme, zdali přesune českobudějovické do obraného pásma, tak nakonec ne, ačkoliv Lukáš Jindal delší dobu viděl, že nemůže hrát, tak se bude vazovat blíže k Jakubu Neužilovi. Za hosty tam teď najíždí Babka, který teď vyhrál kvůli nad Račukem. Kotouč teď na holi Prostějovský, konkrétně Žalčí, ten předává Jakubu Husovi. Za domácí je tam ještě Račuk, za hosty Martin Heřman, Vydarený a Babka. Račuk objíždí branku, zkoušel to z podobné pozice jako Lukáš Žalčík, ale nepropasíroval kotouč mezi levou tyčku a Petra Kváču. Teď je Babka, se tam zkoušel proháčkovat, ale stopku mu vystavil Husa. Přesto Babka má ještě hodně energie a taková Račuka, to se mu teď může vymstít. Ale nakonec hosté dobře prostřídali. Kváča tento pokus kryje svým pravým betonem. A teď možná trošičku zbytečně odevzdali domácí kotouč. Divíšek odjel ze střídačky a teď rána, kterou kryje Jakub Neužil. Teď šance 2-1, vypadá to tak. A tak nakonec ne. Jste se stihli vrátit, Divíšek. A teď 2-1 na druhé straně. Divíšek je starší, nemá tolik rychlosti. A výborný Neužil, který teď kryl pravým betonem tento pokus. A teď šance na druhé straně. Tomáš Pšenička těsně minul pravou tyč. Pšenička teď uklouzl, tohle nebyl faul od Kutláka. Tohle Pšenička přebral na modré čáře, pískat se nebude. Čáp. Tečovaná rána a tu raději podří Kváča, tak nakonec ne. Kváča rozehrál na své spoluhráče, evidentně potvrzuje výhodu, že držet kotouč v prodloužení se opravdu vyplácí. Teď je tam v plné rychlosti jeden z hostů, protlačí se před branku a kotouč je někde pod Neužilem. Teď samostatný nájezd individuální práce hostujícího Zdeňka Doležala, který chtěl napodobit domácího Žalčíka. Krásná stahovačka, prohození mezi hokejkou a bruslí domácího hráče, ale jen to zakončení chybělo. Ale jak jsem potvrzoval, oba dva golmani v dnešním zápase si připisují opravdu výborné zákroky.
Tady bude Pavlin. A Pavlin nepředal svému spoluhráči, obehrál Žalčíka. Ještě Pavlin. A teď 2-1 na druhé straně, hlavní rozhodčí chtěl pískat postavení útočícího, vrátil v brankovišti, nakonec citlivě ponechal výhodu a teď na druhé straně zabil tuto šanci Jakub Husa. Teď Endál 2-2 na druhé straně, Endál zastavil čárový rozhodčí. Ještě 35 vteřin nám zbývá, Vydarený může zautočit, obkrouží v branku. Předává svému spoluhráči, kterým je Roman Přikryl. Přikryl na Vydareného, toho brání nouza, Karabáček. To se zazujímá Venkrbec a teď Výborný neužil svou holí, zamezil. Nebezpečné střele, teď šance na druhé straně, rozjetý nouza. Vypadá to na poslední střelu, kterou Kváča kryje a jak jsem avizoval, oba dva golmani potvrzují svou výbornou úspěšnost zákroku. Vytáhli několik pěkných zvaných top zákroků a utkání nám dospělo do samostatných nájezdů. My se podíváme na tři šance, které nám režisér vybral z tohoto prodloužení. První šance z vole Český Budějovic, Výborný neužil a tuto tam těsně sahal pod oranžů. České Budějovice měly více z prodloužení a Nova skvělý zákrok neužila, ale činit se museli Petr Kváča, který tam nebezpečně čel tomuto přečíslení 2-1. A to byly tři největší šance, které jsme mohli vidět v tomto prodloužení ve formátu 3-3. Evidentně, kdo měl dnes na střelce, tak se raduje, pokud tam dal doležela Žalčíka nebo Endála, ale ještě nemusíte smutnit, protože pokud se nemýlím, tak sázkové kanceláře vyhodnocují i střelce, který si připíše takzvaný rozhodující nájezd, takže musíte pouze doufat v to, aby domácí trenér Ivo Peštuka nebo hostující trenér tam poslal vašeho borce v ten pravý čas. Zatímco nám rolba leští stadion, tak my se podíváme na zajímavé výsledky z ostatních stadionů. Třebíč Vsetín, konečný výsledek 6-0. Havířov Jihlava, konečný výsledek 5-1. Kadaň Přerov, konečný výsledek 1-6. Kladno Slavia 3-3, hraje se první minuta prodloužení. Litoměřice Poruba 3 minuty před koncem 4-3. Prostějov České Budějovice, jak můžete vidět, 2-2 a půjde se do nájezdu. A Ústí nad Labem, Benátky nad Jizerou v tomto českém derby, 3-1, konečný výsledek.
samostatné zájezdy. Takže vypadá to, že Rolba již odjíždí ze stadionu a samostatné nájezdy, tedy alespoň dle hlasatele, pokud jsem slyšel správně, zahájí hosté s Kotoučem na holích. Hosty teda nemám moc nastudované, ale za domácí bych typoval určitě Žalčíka, Divíška, Nouzu, pak ještě jezdil Zdráhal, často trestné střílení a možná třeba kapitán Matouš Venkrbec si vezme Kotouč. Jsem zatím viděl pouze ve čtyřech zápasech, ale kdybych si měl typovat nějaké střelce, tak byl by to asi Zdeněk Doležal a Lukáš Endál. To je Václav Karabáček, má poměrně dobrou techniku. Nechme se překvapit, koho vyberou hlavní lodivodi. Václav Pospal na straně hostí a Ivo Peštuka na straně domácí. Takže za hosty jsem netypoval prvního střelce, kterým je Pavel Pícha. Tento obránce první lajny bude chtít otevřít nájezdové skóre. Teď ještě úprava branky Jakuba Neužila. Teď ho ledaš tam ještě poplácal po betonu a již vypadá, že dvířka jsou zavřeny a můžeme začít. Takže Pavel Pícha, tento levák, bek první obrany, najíždí z pravé strany, zkoušel to střelou zápěstím do levé šibenice, ale Neužil si pokryl tuto střelu ramenem a vytlačil tak Kotouč mimo brankovou konstrukci. Za domácí jsem se trefil nejproduktivnější hráč dnešního zápasu Lukáš Žalčík, taktéž levák. Tento pravý křídelník volí jiný způsob, jede velmi pomalu, teď se trošičku rozjíždí a zkusil to na pravý beton Petra Kváči. Ten ale nemusel vůbec ani padat na zem do rozkleku. Zatím jsme neviděli moc podařené nájezdy. Uvidíme, zdali to změní Zdeněk Doležal. První pravák tohoto rozjezdu samostatných nájezdů, ale Doležal se moc nerozjel a to také plynulo z toho, že vol střelu zápěstím, kterou Neužil pokryl. Za domácí Marek Račuk, centr první formace, levák, najíždí z pravé strany. Tohle měl oblíbené třeba Martin Hamrlík, ale místo nějaké kulišárny zkoušel Kváču znovu jenom střelou zápěstím a zatím jsme neviděli zrovna podařené čtyři nájezdy. Uvidíme, zdali to změní. Václav Karabáček, druhý pravák, kterého vysílá Václav Prospal. Karabáček jako první to zkusil kličkou, ale Neužil beton byl u své levé tyče a po pěti nájezdech jsme tedy nenašli úspěšného střelce. Avizovaný Tomáš Nouza, tento šikovný levák, najíždí z pravé strany na trestné střílení. Nejprve naznačil střelu, pak se snažil i po druhé místo blafáku prostřelit Kváču mezi nohy. Ale nutno říct, že oba dva golmani se zatím nemuseli vůbec natahovat. Teď nevím, jestli delegát zápasu bude úplně spokojený, protože Kotouč je naprosto mimo modrý terčík. Ale Babkovi to evidentně nevadí a Babka jede na branku z levé strany, nájezd a je to gól. Babka blafákem do backendu překonává Jakuba Neužila a sedmý střelec je tedy až úspěšný v této sérii nájezdů. Tento stav vyhovující Českým Budějovicím se bude snažit změnit levák starý. Jako první z dnešním zápasu si najíždí z levé strany a prostřeluje Kváču patrně nad pravý beton, nad levý beton. Jan Starý srovnává na 1-1 a sice vstupujeme do páté série, ale dá se říct, že to je náhlá smrt, protože když dáte a druhý nedá, tak je konec.
zaostý hráč číslem 10 Roman Přikryl. Velice pomalý rozjezd a je to gól. Roman Přikryl teď posílá Kváču na steč pro zisk druhého bodu ze sever Moravy. Uvidíme, co na to řekne domácí centr třetí formace Tomáš Pšenička, který má možnost zachránit tento zápas, najít z levé strany tento levák. Rychlá střela a Kváča udržuje Kotouč před brankovou čarou a Budějovice, ačkoliv ještě 6 minut před koncem základní hrací doby prohrávali 2-1, si nakonec připisují 2 body a musím říct, že dělba bodů 1-2 je po průběhu celého utkání poměrně zasloužená. Oba dva týmy asi budou spokojeny, protože Prostějov ještě prohrával, vlastně celý zápas prohrával skoro až 7 minut před koncem se prosadil. Přesto ještě Žalčík dvakrát skoroval, ale to si hosté nenechali líbit a Zdeněk Doležal dával na 2-2. A hosté tedy odjíždějí ze severu Moravy šťastnější, a ačkoliv budou mít asi dlouhou cestu, poté co celá Morava je po dnešku zasněžená a dálnice D1 není v moc dobrém stavu, tak budou odjíždět na jih Čech asi veselějším rozmaru než domácí družstvo. Za celý štáb Hokejka TV, Šance, Tip Sport a já nevím, jakýkoliv server, který si nás předplatil, zdraví do všech českobudějovických hospod, domácností, kin a dalších místností. Radek Nohavica za celý štáb Hokejka TV zdraví tady z Prostějova a doufáme, že i v dalších kolech zůstanete u našich obrazovek. Prozatím, nashledanou.